Čau lidi, vítejte na Pinkstar.cz u dalšího roku s Lukášem. Tentokrát budu odpovídat na otázky, na který se nikdo neptá. Tak jdeme na to. Mám tady první otázku. Tancuješ někdy bez hudby? No, tak já bych si vždycky normálně tancoval. A vždycky jsem se doma tancovával jak s hudbou nebo bez hudby. Ale teďka bydlím ve společné domácnosti se svým přítelem a předtím se vždycky stydím tancovat, takže když vypadne, tak se tancuju s hudbou nebo bez hudby. Kadil jsi někdy v lese? Je tolikrát, ale pak tam se fakt blbě vytírá tím lopuchem. Ne, nemám to tam rád. Koušeš někdy tušky, když jsi nervní, nebo třeba sobě nechty? Ne, ale třeba můj přítel tohle dělá běžně, že si pořád kouše nechty, že koukáme na film. Prostě nějaká hororová scéna, taková ta hudba úplně graduje. Tu, ale tam slyšíte, tak si ukousl nehet. Teďka se vždycky leknu víc toho nechto než nějaký ty scény. S kolika lidma jsi spal tenhle týden? Tak dneska je neděle a minulý týden jsme měli party a chtěl jsem, aby spali nějaký lidi mě na posteli. Ne, jenom s Honzou, no. Už stárno. Dřív to byly grupáče, ale teďka už jenom s Honzou. A než by mi to teda jako vadilo. Byl jsi někdy scoutem. Scoutem jsem byl, vydržel jsem tam půl roku, měl jsem přezdívku JR podle seriálové postavy ze seriálu Dallas, kterou jsem miloval. A bylo mi doporučeno, abych z toho klubu odešel, protože jsem to trošku flákal. A taky, když jsme si museli psát nějaké ty deníčky každý den s pocitama, tak se vedoucímu nelíbilo to, že jsem měl největší radost, když hořel na vánoční besídce stromeček a já jsem z toho úplně psal, jak to bylo úžasné, jaká to byla sranda, jak toho trošku naštvalo. Na který filmy můžeš neustále dokola koukat? Tak je to jeden film, to třeba Changeling nebo prostě Sexy. Nechal by se znáte fotit pro časopis? Tak spíš by tam měla být otázka pro ten časopis. Chtěli byste někdy vidět nahatýho Lukáše v časopise, ale pár let zpátky určitě. To jsem měl skvělou postavu a teďka už asi bych musel chvilku hodně, nebo hodně dlouho posilovat. Umíš auta vyměnit olej? Já jsem nevěděl, že auto potřebuje olej, já myslím, že jenom benzín, takže asi ne. Co je nejlepší jídlo k snídani? Tak já většinou vůbec nesnídám a když už teda někdy snídám výjimečně a chytnu, tak miluju snídaně v McDonaldu. To je prostě, to vajíčko, ta brambora. Já mám chuť na to, asi zítra si přestanu. Kdy běžně chodíš spát? Tak já to mám úplně obrácený, já jsem noční tvor, takže v poslední době vždycky takhle ty čtvrtý, pátý hodiny, protože vždycky od druhé hodiny sleduju v posteli nějaký seriály, Přátelé, nějaký ty nový, Resurrection, teďka mě hrozně chytl House of Cards a tak dále, takže prostě do 4-5 seriál. Včera jsem dokonce do 6:30 do rána sledoval House of Cards. Tak, kolik jazyků umíš? Tak čeština, už bych možná bral i slovenštinu, protože občas prostě člověk ani neví, co oni říkají za slovo Slováci, a angličtina. A do budoucna bych se chtěl naučit italsky. Seš tvrdohlavej? Jo, asi jsem. Ale jak v čem? Máš tak zvýšek? Bydlím hrozně nějaká vysoko a mám terasu na střeše. A málo kdo mě tam vždycky uvidí, protože prostě to ještě se nemůžu zvyknout a fakt to nemám rád ty výšky. Ale třeba v letadle, když koukám z okýnka, tak to miluju. Zpíváš si v autě? Ne, protože žádný auto nemám, ale před taky sykářem a to asi ne, tam se občas vždycky většinou hádám o žralej. Už jsi někdy použil střelnou zbraň? Ne, jenom takovou tu plastovou, anebo většinou se říkalo, že vždycky můj penis je nebezpečná zbraň. Tak tu jsem teda používal často. Jsou pro tebe Vánoce stres? Ne, protože já fakt dárky nakupuju vždycky 2 dny před Vánocema. Dřív jsem ještě nakupoval dárky o Vánocích, vždycky v 8 nebo v 9 ráno jsem šel do obchodu, tam už to bylo vylidněné a vždycky jsem sehnal to, co jsem potřeboval. Vždycky jsem si to omrkl během nějakého týdne a pak jsem jenom si to vyzvedl a klídek, proč se stresovat. Věříš na duchy? Ale zatím jsem žádnýho nevěděl, tak asi ne. Ale můj přítel tomu věří strašně moc a ten se vždycky bojí, takže jako možná něco budou, nějaký nepřirozené, ale až mě to navštíví, tak pak budu věřit, ale zatím teda ne. Nosíš župan? Teďka jsme se nedávno koupili v sekáči jeden
A ten teda už občas nosím a je příjemný, ale jinak teda vždycky tričko na spaní a trenky. V čem spíš? V tričku a vlastně pak se to teda a jenom v tričku a jinak spodek úplně holej, protože nenávidím spodní prádlo, když spím a mám rád takovou tu volnost. První koncert. Tak to byla asi Dáda Patrasová. Poslední party. Tak to bylo s tou Dádou Patrasovou. Chodíš do tanečních nebo chodil jsi? Ne. Vždycky jsem nechtěl, naši mě tam chtěli hrozně moc dát, ale já jsem se tomu vyhýbal jak čert kříži a nelituju toho, že jsem tam nechodil. A až někdy bude nějaká společenská událost, tak se samozřejmě naučím, ale taneční ne. Umíš srolovat jazyk? Okay. No, asi ne. Už jsi někdy plakal radostí, je tolikrát, ale většinou nějak tady to, co se týče brečení, tak to spíš jako vždycky v sobě brečím, tak v citových záležitostech a takovýhle, a jediný, co mi vždycky rozbrečí, tak to jsou takový ty scény, kdy prostě, já nevím, někdo něco dokáže, všichni povstanou a gratulujou mu a takovýhle, tak to mi vždycky asi nejvíc dojme. A pak ještě seriál Zoufalý manželky, to, co díl, tak to vždycky moře slz jsem měl. Čaj nebo káva? Čaj, kafe, tak to moc nepiju a jedině, když už něco kávového, tak ze Starbucksu frappuccino. Se šlehačkou na kávové bázi. No bože, musím na to chuť. Ty vole, to jsou samý chutný. Gumový medvíce nebo čokoláda? Já moc čokoládový věci nemusím, takže určitě gumový medvíce, ale musí to být Haribo. Ty jsou prostě nejkvalitnější. Umíš pod vodou zadržet dech bez držení nosu? Umím. Seš trpělivý? Ne. To je asi moje nejhorší vlastnost, že vždycky, když jsem třeba jde ve frontě a prostě to trvá, nebo někdo se třeba v obchodě vybile, kupuje si, já nevím, nákup, tak to dá do tašky a pak teprve vyloví tu peněženku a hledá tam ty drobný, to mě vždycky dokáže zabít, já bych vždycky tady to vraždil, ty dotyční. Takže trplivý fakt nejsem, jakmile někdo fronta, tak mě nechtějte ani znát. Vynucuješ si věci stekem nebo pláčem? Tak pláčem ne a stekem, když teda něco chci, tak dokážu být nepříjemný a pokud chci, co se týče pracovních věcí, tak ano, dokážu být hodně nepříjemný a hodně lidi seřvat. Lidi, kteří pode mnou pracují, moc dobře vědějí, že takhle lusknutím a je to úplně jiný Lukáš. A vlastně v tomhle je taky největší problém, že já rozděluji pracovní věci a soukromí a třeba některý známí, který pro mě pracují, jsou pak na straně to, že seřvu v práci a pak se s nimi dokážu bavit normálně. A to já prostě takhle rozděluju, netahám osobní život do pracovních věcí a chci dělat svoji práci dobře na 100% a proto někdy musím zařvat a oni to nechápou. Ale tak to už je jejich problém. Máš rád radši Lego nebo Pexeso? Lego jsem miloval, to jsem jako malý měl strašně moc věcí. Pak se mě teďka nebaví, ale je taková nová hra, už jste to možná viděli v roku s Lukášem, kdy jsme to hráli v Karolových Varech. To bylo takový kolečko, tam jsou takový nějaký obrázky a musíte říkat, co máte na těch dalších, tak to je super hra. A co se týče nějakých her, tak jedině je Saské dosti, kdy jsem miloval a Monopoly, ale jinak takovýhle hry mě vůbec nebaví. To ani PlayStation, a když už hraju na počítači nějakou hru, tak to musí být strategická. Takže asi tak. Každopádně tohle byly otázky, první část, na který se nikdo neptá. Vlastně příště se těšte na roku s Lukášem a ještě tohle, co s tou bych vás chtěl pozvat na pinkstar.cz, který jsem změnil, už to nebude úplně gay web, ale bude to prakticky web o věcech, které mě zajímají, baví, nějak mě poznamenají, anebo budu chtít, abyste o nich věděli. Tak doufám, že se budete skvěle bavit, taky čekejte vlastní pořady, seriály a hlavně více videotvorby, jak v rámci vlogu. Díky moc, že to sledujete, mám vás rád, vážím si toho a pokud máte nějaké otázky, tak v Asku. A nebo na pinkstar.cz napište. Čus.